5 minut přestávka. To si divný. Jo. Jo. Že by se neměli krmit chlebem. Proč ne? Já nevím, asi to pro ně není dobrý. Měli by prý jíst hroznový víno rozpojený na půlky. To je divný. Já vím, ale někde jsem to slyšela. No vidíš, už ani to nežerou. Možná bychom jim mohli hodit tebe místo toho. Tak jdem. Jdem, já znám jiný místo. Thank you.
se děje? Já jenom nechci. Vždyť tohle to děláš pořád, ne? Jseš to ty, ne? No a? Počkej, no. Omlouvám se. Omlouvám se. Počkej. Udělal jsem ti kafe. Akce!